Na rekonstrukci připravovaná budova Muzea východních Čech v Hradci Králové je již zcela vyklizna a nabízí tak jedinečnou příležitost naplno si užít výjimečnou architekturu vybraných prostor této monumentální stavby z dílny Jana Koťary. Vedení muzea jako poslední akci před rekonstrukcí připravilo pro veřejnost výstavu fotografií s názvem Muzejní nostalgie. Tak výstava je určená široké veřejnosti a návštěvníci tady určitě můžou vidět průřez života budovy za těch posledních 110 let od vlastně výstavby až po současnost. Zhlédnout historické fotografie, které přibližují více než stoletou výstavní činnost muzea, můžete už jenom pár týdnů. Pak se objekt uzavře a projde rozsáhlou rekonstrukcí. Tak výstavu máme rozdělenou do 4 částí. První část se věnuje historii budovy, druhá část se věnuje restaurování keramických soch, které proběhlo v 70. letech. Třetí část se věnuje výstavám, které vlastně tady dokumentují od roku 1917 až do poslední výstavy před rekonstrukcí v roce 1999. Je to samozřejmě velmi zkratkovitě a je to takový průstřih těmi výstavami, které tady návštěvníci za tu dobu mohli vidět. Kromě výstavy připravilo vedení muzea i další doprovodné akce. Na každou druhou středu jsou od 18 hodin připraveny komentované prohlídky s kurátorkou výstavy. Výstavu bude v pátečních večerech také provázet projekce historických celovečerních filmů z Národního filmového archivu a součástí výstavy bude i dokumentární film Kotěra po stopách moderny.